A pokračujeme dál. Zavírák mezi vrchy 2018. Selhání systému. Trošku toho banku. Můžu poprosit trošku svý kytary do odposlechu. Jo, dobrý. Takže aby jsme to neprodlužovali, máme na to 40 minut. My jsme z nedalekého městečka, z Lázní Bělohrad. Selhání systému! Thank you.
na politiku, skurvenou, vole, zasranej Babiš. Zpěv hlavní na k bubnému ještě. Bubeníček, jo, přes si, hele, vejš, hej, hej, hej. Dobrý, dobrý. Za chvilku to bude chtít níž. Další píseň, jako Albert. Je naše velké turné z Bělohradu až sem. Takže děkuji za pozornost. Další píseň turné Amerika. Telefoní, všem opilej, kamarádům, koze aparáty zvolí.
svíky! Haha, paráda. Když koukám na vaše ksichty, vypadá to jako když vás to nebaví! Mezi ženou a mužem. Všichni s tím bojujeme, je to boj. Je to boj! Počasí je koupací. Prší ještě. Další písnička jsou vojáci.
dají se do války. Brdě mundur oblíká, leštěj vodáky. Další písnička je letěla, letěla střela, zbloudila, která mě trefila přímo do čela. Rovnou do čela, letěla vzduchem, jak se jí chtělo, bohužel přišlo jí za cesty čelo.
našla si malýho kluka, letěla vzduchem, jak se jí chtělo, bohužel přišlo i do cesty jeho tělo. Další věc je jaderná, trošku vás tady ozáříme všechny. Jaderná Fukushima Hiroshima. A mají pláště, to je to dobrý. Neschováš se jako malý, dítě do vany,
očima. Kdo to dneska vidí? Lidská ruka už smažila 200 tisíc lidí ze svýho gauče na kurevskou dálku. Z jinýho slova ukončej válku. Mezi město zůstalo bez jaderných zimů. Bylo by nám vážně líp, bylo by nám vážně líp, bylo by nám vážně líp, bylo by nám vážně kurva líp. Děkujem. Prší ještě? Moc ne. Pojďte blíž. To je fakt, máme tady dvě poslední písničky. Jedna z nich je Šedý divný svět.
jiný šedej svět. Takhle si představujete takový rozloučení s prázdninami. Takovou na neděli. My se budeme loučit pomalu. Budeme se loučit písní. Je to dětko, který nám chodí do zkušebny vypínat elektriko. On po nás kamenem, my po něm písničko. Dědek na kole, jede, na kole, jede, dědek na kole, jede, dědek na kole, kamakazi jede. Jede dědek na kole a v kase má kličku, jede lidem z garáží vypnout električku. Jede dědek na kole a v kase má kliku, jede naší kapele vypnout elektriku. Ještě jsem zapomněl, kdybyste chtěli do trička, trenky, tak to nemáme, máme tady jenom placky a otvíráky a samolepky, ty jsou mimochodem zdarma, takže přijďte si pro ně. Ahoj! Tak a my samozřejmě pokročíme dál. Jedno lidové sdružení máme za sebou a další lidovky nás budou čekat za pár minut, malou přestavbu, zatím se občerstvěte. Jinak kluci nemají trička ani trenky, to nevadí, já tady když tak nějaký trenky, tričko mám, takže se případně můžete obrátit na mě. Zatím pěkné odpoledne, přestalo nám pršet a takhle nám to vydrží až do Vánoc.